Kamarádi, přátelé, diváci, já vás zdravím v Diablo 2 Remodit, pořád čerstvé novince u nás minimálně, teda v České republice. Pořád a pořád vás přibývá postupně po malých kousíčkách a víc hráčů teda zjišťuje, že nějaký Remodit existuje. Dokonce teda jsem se jako dozvěděl, že se hráči dostávají postupně i k samotnému Diablo 2 Resurrected, protože asi pravděpodobně přes nějaký teďka jarní sale nebo něco, už minimálně dva nebo tři lidi dokonce napsali komentáře k hodně starým videím a to mě trošičku překvapilo, ale překvapilo mě to mile, protože rád vidím, že spoustu hráčů, který třeba mají nějaké zkušenosti s jinýma hrama nebo hráli Diablo 2 před 15 lety, tak se teďka vlastně jakoby vrací v úvozovkách do té hry. A strašně rád to jako vidím. Takže ještě jednou vítám všechny samozřejmě veterány, ale vítám především právě ty nováčky, o kterých jsem teďka mluvil, takže vítejte. A dneska se vydáme teda na závěr druhého aktu a uvidíme, jak to půjde potom dál, jestli projdeme celý třetí. Pravděpodobně ano, protože přece jenom ten kurast bývá trošičku rychlejší. A uvidíme, jak to půjde dál. První věc na začátku, než dojdu do akce, tak je potřeba poděkovat vám, divákům, konkrétně jednomu z vás. A samozřejmě, jak je mým zvykem, tak si nepamatuju celou přezdívku, ale tuším, že to je Alex. Takže díky moc. A ten tip, který jsem dostal, se týká runových slov, protože jsem trouba a zapomněl jsem, že existuje hota. Nevím, jak se to mohlo stát, ale prostě stalo se. A já tady bohužel asi nemám flailu nikde, no, to je docela nepříjemný, takže budu hledat flailu. Existuje tady totiž Heart of the Oak, tady ho máme. Heart of the Oak, plus 3 all skills, plus 40 faster cast rate, mana stolen per hit sice nepomůže, ale maximum mana a all resisty naprosto báječný. Vůbec nechápu, jak jsem na tohleto mohl zapomenout, takže vidíte, je to Maces, Scepters a Staves. Stavky bych asi nedoporučoval, protože ty jsou obouruční. Sceptry teoreticky, samozřejmě třeba na Paladina se to hodí, když hrajete třeba Hemrdina, tak je to asi hodně fajn, ale musíte najít nějaký ten Scepter, nejvyšší kvality, protože aby to mělo, nebo možná 4, a musíte najít takový ten větší. Já vám to ukážu tady u Drogna možná, jestli má nějaký. U těchto těch menších určitě ne, protože vidíte, že má 3 sloty, ale potřebujete najít takový ten velký. On zrovna žádný nemá. Nevím, jestli se to teďka resetuje. Zkusíme to udělat takhle, jak vám to ukázal. Zrovna nemá, jo. Drogna ne. Zrovna když tě potřebujeme, tak nemáš to, co potřebuju. Já on fakt nebude mít velký scepter, to není možný. Poslední pokus teda, no. No, tak nemá, fakt nemá velký. No, každopádně je to takový ten scepter, který je dvakrát tři. A je takhle na šikmo, takže to poznáte velmi snadno. A ten může mít 4 sokety, může mít snad tuším v té nejvyšší verzi až 6 soketů, ale to je poměrně vzácný. U toho paladina je právě velká výhoda toho, že vy na tom sceptru implicitně můžete mít třeba plus dva, že jo, Hammer of the Ancients a myslím, že to je Hammer of the Ancients, teďka se nejsem jistý. A každopádně prostě toho Hammerdina můžete postavit relativně potom s tím snadno. Tak já se tady na to napojím. A pro mě ale samozřejmě je důležitý používat zbraň, která se mi bude nejvíc hodit, a to znamená najít flailu. A existují tady pořád vlastně, počkejte, já se musím podívat, jestli přes ty goldbary vlastně se pořád dělá, kde to je, upgrady, socket related, jo. Normal item a goldbar, maximum sockety, takže tohle pořád ještě funguje. Takže mi stačí najít obyčejná flaila, to bych teoreticky mohl i koupit. Kdyby měla Charsi obyčejnou flailu, jasně. Weapons ne, nemá, dobře. Tak chvilku hledat. Good to see you. Jo, vlastně, blbče.
Kam já tam půjdu v tom druhém aktu? Jo, to bude v pohodě. Musím jít na normál samozřejmě. Vůbec nad čím jsem přemýšlel. Tak, tady nic. Ježiš, on je waypoint. Waypoint takhle daleko. Jo, nebo normálně půjdete do Overworldu, normálně ven z města, to už je celku jedno a budete hledat flailu tam. Sakra, to musí mít zrovna takový v uvozovkách neštěstí, že nejsem schopný najít flailu. Tak teď jsem blbej, střídá se jí to nebo ne? 3, 2. Jo, střídá. Uf. To chvilku vypadalo, že se to nestřídá. No tak, hro. Flejla. To fakt není možný. To je, ona snad nemá... Ona snad neprodává flailu nebo co? Ještě bych mohl teoreticky zkusit. Ve druhém aktu. To bude trošičku lepší. Přece jenom... Ale... Tam přece jenom Fara bude asi jistější. A jo. Flaila. Akorát potřebuju... Nesoketovanou. It is an honor to serve you. Jo, no, výborně. Asi nemá smysl řešit. Tak, a teď potřebujeme od Edirema jeden gold bar. Hello, traveler. Já doufám, že na něj mám... Samozřejmě u sebe prachy nemám, ale mám v shared tašce. Tak. A... On už vlastně není Edirem levnější, že jo? Jestli se nepletu. 51. No, to už mi nějak... Nějak zásadně neublíží. Tak a teď samozřejmě doufejme, že bude ta flaila na... To je, ona je na 20, ale... Se musím podívat. Weapon. Ale se musíme podívat, protože... Tady bych možná udělal velkou chybu, přátelé. Ježišmarja, flail... Flaila 26 level potřebuje aspoň, aby měla 4 sokety, takže potřebuje level 26 flailu a ne 20. Tak to jsem málem zazdil. Uf, tak to je štěstí. Tak to si gold bar tady teda necháme a musíme teda jít hledat, no. 26, kau level bude asi nejjednodušší. Já musím ale dojít pro... Nevadí. Tak, z toho nefíl, tada, zvolení. Musel jsem se akorát doběhnout pro nožičku a teďka to je takhle, že jo. Tak, je tady ještě... Radši takhle. Ať se nestane něco, co nechceme. Děláme tohle. Takže tady nějaká přípravička. Budeme hledat flailu. Obyčejná flaila. Poměrně velká šance na normál právě, že najdete base itemy, takže easy, akorát člověk musí trošku víc projít, no, je to otázka jenom času, ta flaila, tím, že to je fakt základní předmět, tak padá relativně i často,
Tam blbý na tom je, že vám taky poměrně často ale vypadne soketovaný předmět, což my nechceme. Tak, flejla. Hledá se flejla, vyhlašujeme pátrání. Samá Mace. Sice krásný, ale Mace my nechceme, nechceme flejlu. A tady lídera. No a vyda. 28. Flejla. Naschledanou. Strong belt, přemýšlím. Belt, jestli si nenechat na něco, asi ne. Tak vyhážeme blbosti. Tak a flejla se čtyřma soketama je naprosto to, co potřebuju. A teďka k tomu teda vybereme, teďka k tomu vybereme i ty runy. Kde pak je máme? Tady Kovex Pult Hull, Kovex Pult Hull. Takže Kovex Pool a Tool. Tak. Ko. Vex. Pool. A Tool. A máme tam teda hota. Jak jsem na tu hotu mohl zapomenout, fakt netuším, takže ještě jednou velký díky. úplně zbytečně bych se tady trápil. Nebo trápil, tak úplně netrápil, že jo, ale zkrátka je to mnohem lepší. Tady máte teda plus 3 Sorcerer Skill Levels, tady máte plus 3 All Skills, takže je to pro mě v tu chvíli to stejný. Máme tady dalších, kolik to je? 10% faster cast rate, je tam nějaká mana navíc 15, takže ten rozdíl je 282 versus 291. Vidíte, že ten rozdíl v maně takřka žádnej není. Samozřejmě je drobný rozdíl v těch životech, tady je to 500 versus 540, takže přijdu cca o 40 životů, ale to se hold nedá nic dělat. Je dobrý, že se zbavím aspoň té formy náhody, v podobě toho okulu, že jo, ten teleport je sice zajímavý, situačně jako vtipný, ale bohužel taky někdy docela nebezpečný. Tak, a navíc teda samozřejmě ještě plus 35 all resist, takže dalších 15% resistů navíc. Takže super tip, děkuju. Můžeme pokračovat dál na Nightmare. A tady už to bude taková, řekněme, klasika. A já mám Ashlos City, takže půjdu do Arcane Sanctuary už. To znamená, že se půjde do paláce. Tak, šup. Tak. Tady se podíváte, tak Arcane Sanctuary. My tady uděláme ten trik, že půjdeme přes studánku, což je taky tip od vás, takže ještě jednou velký díky. Abych se tady vyhnul vlastně nějakému velkému nebezpečí, tak to můžu takhle hodit rovnou sem, abych to tady nemusel procházet, je to tam zbytečně nebezpečný. A můžeme jít normálně už klasickou cestou. Tak. Ale samozřejmě je trochu nepříjemný, že nemůžete tolik spolíhat na ty svoje samony, pokud hrajete summon build jako já. Že problém je samozřejmě ten, že ty samony, jak jsou hloupí, tak oni se k vám úplně nepřipojujou v tom snažení. Skill Wizard. Ale můžete to samozřejmě řešit tím klasickým teleportem. No, tady teda vidím, že jsou trošičku aktivnější už co se týče teleportu jejich vlastního, že když jste od nich dost daleko, tak se k vám teleportujou, což je samozřejmě fajn. A je to asi návaznost na to, co tam psal Bonesy v popisku toho buildu aktuálního, že vlastně nastavil tu umělou inteligenci těch vašich spojenců tak, aby vám víc pomáhali, aby byli co k čemu. Takže to vypadá, že to funguje. Samozřejmě pokud máte
Samozřejmě pokud máte trošičku problémy s tím přežitím, tak je to většinou to právě kvůli těm elementům a kvůli tomu multishotu a tak podobně. Já vidím, že oni řeší něco jiného, než bych potřeboval, aby řešili. Takže v bezpečí samozřejmě 100% úplně nejsme, ale výborně, stránka tomu dost pomůže. A je to pořád teda na Player's Aid, takže člověk musí mít na paměti, že ty monstra skutečně mají větší damage, mají o hodně víc životů. Není to nic neobvyklého, že vlastně hráč občas někdy jako zapomene v tom víru boje, že to má vlastně na mnohem větší počet hráčů. A někdy se pak úplně nevyhnete té smrti, protože si zkrátka skočíte vlastně do situace, která je pro vás dost neřešitelná. Ale to se hold nedá nic dělat, to je spojený prostě s tím, že to nastavíte na víc hráčů. Kdyby s váma tady běželo dalších 7 hráčů, který by vám pomáhali svýma skillama, hlavně Paladin a Barbar, tak by to hnedka vypadalo jinak a ta schopnost přežití té vaší postavy by byla rázem mnohem a mnohem vyšší. Takže tady skutečně je to i o tomhle tom, že když hrajete prostě solo, tak jste odkázaný čistě na svoje skilly. A tady právě potom je celkem logický, že opravdu to září v uvozovkách jenom určitý buildy nebo určitý typy postav, který škálují ten svůj damage vlastně mnohem rychleji než třeba Barbar. No, Barbar to má taky v některých fázích třeba trošičku lehčí, ale zase na druhou stranu ve chvíli, kdy jste odkázaný vlastně sami na sebe, tak tomu Barbarovi neškáluje ten damage dostatečně rychle, protože je závislý hlavně na předmětech a pokud ty předměty nemáte, hlavně ty hodně silný runový slova na blízko, tak si v podstatě s Barbarem na Player's Aid neprdnete. Takže tady určitě mnohem lepší jsou právě elementální buildy, ať už Amazonka, Sorcerer, Druid, protože ti škálujou vlastně ten svůj damage hlavně těma samotnýma skillama. Jo, takže ta největší porce damage plyne z toho, že dáte prostě další bodíček do nějakého skillu nebo najdete předmět, který vám přidává all skills a podobné věci. Takže ohromný rozdíl, nicméně samozřejmě je taky rozdíl v tom přežití. Že? Ono potom, když už se dostanete do nějakého pomyslného endgameu, tak ten Barbar zase na druhou stranu, když má potom kolik, třeba 8-9 tisíc životů, tak a spousta, že jo, armoru a maximální rezistence a podobné věci, tak je to potom hnedka o něčem jiným, no. Tak já to tady vyřeším tím hlavním způsobem. Ten teleport tady velmi dobře funguje s těma summonama nebo obecně minionama, který máte. A to je další věc, že vlastně Barbar nemá v té vanilla verzi v podstatě žádnou možnost, jak řešit tyhle ty situace, kdyby potřeboval, aby to za něj někdo vytankoval. Protože vy jediný, na co můžete spolíhat, to je jako silný slovo v tomhle případě, ale jediný, na co vy vlastně můžete trošičku sázet, tak je pomoc vašeho společníka, vašeho žoldáka. Jenže bohužel ti jsou ve vanilla verzi tak strašně slabí, že stejně nepřežívají. A vy je většinou v těch bojích nebo v nějakých těch situacích jenom obětujete za účelem toho, abyste vy sami přežili dostatečně dlouho na to, abyste to tam dali, protože potřebujete rozjet nějaký combo skillů nebo nějaký další věci a třeba to chviličku trvá a ten čas právě vy potřebujete někde získat. No a ten chudák, žoldák, že jo, tady působí jako ta návnada, která to umožní, takže to je trošičku škoda, že v té vanilla verzi skutečně jako neexistuje nějaký systém u těch vašich žoldáků, který by byly skutečně trošičku lepší. Nerozumím tomu vlastně, když vidíme, že Bonesy byl schopný upravit tu umělou inteligenci, tak já osobně moc nerozumím tomu, jak je možný, že ta umělá inteligence se nezměnila už ve vanilla verzi, jo? Že vývojáři třeba na tom nic nezapracovali, protože
To, že je ta umělá inteligence v podobě vašich společníků vám moc nepomáhá. Je něco, na co si tady hráči stěžují od nepaměti a nějak nerozumím tomu, proč teda vývojáři tu změnu neudělali už ve vanilla verzi, protože si myslím, že by byla naprosto báječná, kdyby ti vaši společníci, myslím tím teda samozřejmě sumoni hlavně, tak kdyby byli trošičku aktivnější a chytřejší. Hlavně třeba pro nekromanta by tohle to byla opravdu spása z nebes, no, spíš z pekla, protože ten s tímhletím má asi největší problémy, že jo? Ty kostry a golemové jsou většinou tak strašně hloupí, že vám v těch bojích vůbec nepomůžou. A naopak vy tím, že musíte potom běžet jako do těch bojů jako první, tak to znamená, že se vystavíte tomu nebezpečí. A většinou to znamená právě to, že vás něco zabije. Takže nějak nechápu, když vidím, že to prostě možný je a že to asi nebylo až tak těžký, tak nerozumím tomu teda, proč tu změnu neudělali sami vývojáři z Blizzardu, ale to se asi nedozvíme. Tyhle ty různé změny kódování a samotné věci, jak fungují, tak jsou věci, obecně jsou to témata, na který vývojáři většinou moc jako neslyší a velmi neradi sdílej informace se samotnýma hráčema, takže tady asi se asi jako nedočkáme nikdy nějakého rozuzlení toho, jak to vlastně je. A kor samozřejmě, když je to nějaký velký vývojář, jako třeba Blizzard, tam člověk nemůže úplně očekávat, že zrovna vývojáři z Blizzardu by byli tak ochotní sdílet informace o tom, jak vyrábí svoji hru, jo. Takže v tomhle jako nejsem nijak naivní a myslím si, že by se to rovnalo zázraku, kdyby vývojáři skutečně odhalili nějaký konkrétní info. Tak, funguje to teda úplně parádně teďka, už se nemusím bát toho teleportu, takže se i já sám můžu teleportovat trošičku do uvozovkách nebezpečnějších míst, kde si nejsem úplně jistý svojí bezpečností, nebo svým bezpečím, jak to zkusím říct. Tak, máme rychle. A už jenom jako pocitově si myslím, že jsou teda aktivnější ty sumony, takže to jako rád vidím, že opravdu třeba ti, třeba u těch Abominable je to pak vidět, u těch Yetiů, že jsou jako maličko proaktivnější, že skutečně jako chodějí za těma monstrama relativně z velké vzdálenosti, nebojí se nějak úplně jít jako mimo třeba ten můj vlastní dosah, což vidím hrozně rád, protože není nic horší, no, když vidíte nějakého svého miniona, svý samony, který jako nic nedělá, je chodí kolem vás a kousíček za rohem něco stojí a střílí to po vás, pak vás to jako nevyhnutelně i zabije. Jenom kvůli tomu, že vy jste něco neudělali, nebo ty vaši samoní nic neudělali. Řeším takhle. To snazší. Tak, summoner to má s sebou. Tak a... Smajlík s kolečkem. To bude tady. Helketi jsou v pohodě. Skarabové relativně taky, když jich není úplně nějak extra moc. No a tady oni potom jsou rozprostřený na poměrně velkým prostoru, tak se to dost blbě jako manažuje. Dostávám zkušenosti. Docela dobré zkušenosti, to není tak hrozný. Ale zůstávat tady vysloveně asi
Jsem kvůli té farmě, jo, mě to napadá. Stejně asi nemá moc. Moc jako smysl, no. Tak, já se sbírám tady nějaký hovadinky. A jo, tak třetinu levelu zhruba jsem nazbíral, to není tak hrozný. Tak, tady je trojuhelník, teda trojuhelník čtvereček. Tady je jenom úsměv a tady někde, je tady kolečko. Tak kde to je, sakra? Ach jo, to zase budu hledat 100 let. Tady je hvězdice, jasně to víme. Tady je šipky dolů, tady je trojúhelník. Jaha, ona smajlík s kolečkem je až tady na konci. Aha. Někde se našlo. Tak, samozřejmě sumoneři. Velká nepříjemnost. To je klasika a reveleři. Mají hodně životů. Jejich nebezpečí neplyne právě ani z toho, že by oživovali ty kostry, ale skutečně z toho, kolik mají sami o sobě damage a kolik mají životů. Na těch players 8 nebo obecně na jakýkoliv vyšší počet hráčů. Trvá to relativně dlouho, než je zabijete, a pokud si nedáte pozor, tak to často taky znamená, že si naběhnete do nějakého místa, kde od nich dostanete čočku. A nejde jenom o ten multishot, jde i o to foukání. Oni fouknou, když jste u nich příliš blízko, tak oni na vás fouknou takový ten jedovatý oblak, a to často znamená, že se musíte portnout do města, protože ten poison je až příliš silný. Nicméně fakt, že to tady za mě můžou tankovat teda tím mý společníci, tak je teďka k nezaplacení. Se nemusím tolik bát. Apparition jinak by i standardně taky byl docela problém. Protože ti mají taky hodně životů, dokážou docela zavařit. Na ten hell potom člověk musí dávat bacha, protože na hell mají dokonce imunitu na physical, jestli se nepletu. A to je samozřejmě další problém. Je to jistější postup tohleto, portovat se do těch místností, vždycky jako otevřít si, hodit vlastně takhle nějaký kouzlo těsně za to, a pak vidíte někam do dálky v té místnosti, tak tam už se potom portnete a vyřešíte to potom až tam. A pokud to neuděláte, tak je, tady je slepá ulice. Pokud to teda neuděláte, tak vám hrozí, že těsně vlastně za tím vstupem, tak vás něco zabije. Takže dobrý je vyčistit si vlastně ten vstup. Pokud si pak nejste úplně zcela jistý tím vstupem nebo teleportem dovnitř, tak můžete udělat takhle kruček, podívat se, co tam kde je, a začít to řešit. Tady právě mají výhodu, tady mají ohromnou výhodu právě ty charaktery na dálku, kterýma si to můžete naskautovat. Takže vlastně nahodíte tam nějaký skill, že jo, nějaký kouzlo, který vám tam buď rozsvítí, nebo to prostě naskautuje, jestli dáte damage, nedáte damage. A podle toho se pak rozhodnete, jestli tam jít nebo nejít, jo. Tam je třeba Barbar, to má těžký v tom, že Barbar vlastně tam nemůže většinou nic moc hodit. Můžete se maximálně portnout dovnitř, anebo pokud nemáte k dispozici ten teleport, tak vám nezbývá, než tam prostě jumpnout leapem třeba. Ale to už je právě blbý v tom, že se vystavujete skutečně zbytečnému riziku. Ještě jeden takový drobný tip, co se týče těch oživovačů, těch guardianů.
tak souvisí s jejich oživováním samotným, že když stojíte za rohem, tak, okay, hlčerajna, když stojíte někde za rohem a nevíte, kde jsou vevnitř, tak vy když zabijete právě nějakého nemrtváka a on toho nemrtváka oživuje, tak se kolem něj vytvoří takovýhle oranžový kolečko a toho prozradí, protože vy to kolečko vidíte spoza stěny. A teď tam hodně poutní. Tak to je pěkně blbý. Jo, takže vidíte vlastně za rohem, že vám to takhle oni sami naskautujou, prozradí svoji vlastní pozici. Ty blbý auto. Protože nevidím vůbec nic tady v týmě. Tak, já jsem si nahodit battle ordery. Tak, nicméně teda k Durielovi jsme došli, bohužel teda tam nepřežil jeden abominable kvůli tomu foukání toho poisonu. Právě proto jsem to zmiňoval, že je to docela nebezpečný. Devatenáctý level Blizzard, už se blížíme. Už se blížíme tomu maximu. Tak samozřejmě Duriel bude celkem pohodička. Můžete stát takhle daleko, nechat to na těch sumonech a můžete kástit vlastně jenom Blizzard. Takhle budete spamovat, ten Blizzard má největší damage a on tím, že to je statický cíl, tak ho zabijete velmi snadno. V drtí většině případů to přežijou i ty silnější samony, pokud v tuhle tu chvíli už máte třeba golema nějakého silného, taky ten golem to většinou zvládne přežít. Protože přece jenom Duriel má hodně životů, ale nemá moc velký damage. Na ten normál bych řekl, že je asi nejsilnější. A na Nightmare je potom asi nejsnazší. Na Hell už dokáže někdy zatopit, no, tam záleží na buildu. Tak já jsem našel Spire of Lazarus. Regenerate mana, lightning resist 75%. Discharge, Chain Lightning, Static Field, 15 Energy, level 18. Nebejt to two-handed, tak bych řekl, že docela dobrý. Ale takhle jako nic moc, no. Tak, tohle teda máme. A co chci, tady máme ještě Nagel Ring. Taky můžeme rovnou předělat. A ještě jsem našel tady staccato a staccato překvapivě. Kdo by to byl řek? Tak. Nějaký charmy. Faster hit recovery, mana dexterita, extra gold, ne, cooldowny. O 1%, ty cooldowny nevím, no. Moc nějak jako si neumím představit. Moc si jako neumím představit, kolik byste těch cooldownů museli nazbírat. Aby to fakt dávalo smysl. Vzhledem k tomu buildu. Jo, že jako jak dlouhý cooldown byste na nějakém skillu museli mít, aby vás to motivovalo k tomu, abyste si nazbírali samotný cooldown. Jo, to je něco, co tam jako nějak nespatřuju a nevidím to v tom, protože když najdete, já nevím, na velkým může být cooldown tak kolik, 10%, na malém charmu může být 1%, že jo, asi jenom, no, to je někde tady, že jo, třeba bylo 1%, tady cooldown, 1%, plus pak na nějakých předmětech, tak i kdybyste to sundali o 50%, tak já nevidím prostě velký zásadní rozdíl v Blizzardu, třeba cooldown 1,4 versus 0,7%, protože to stejně jako nemůžete jako prakticky spamovat, že jo, jako klasický kouzlo, který nemá vůbec cooldown. Takže já pak nevidím žádný jako systém v tom, že byste ty cooldowny měli chtít. Ano, má to smysl na kouzlech nebo na buffech třeba, který fakt trvá dlouho jako kástit znova, to jo.
tam to nějaký jako reálný smysl asi jako určitě má, ale já ten smysl právě nespatřuju v tomhle tom, no. V těch běžných, řekněme, běžně použitých kouzlech. Ale nevím, třeba se pletu, jestli mě o něčem praktickým víte, co by bylo opravdu dobrý, tak mi to napište dolů do komentářů. Docela mě to fakt zajímá. Tak, talk to my chief. Všichni už se s náma chtějí rozloučit, tak nashledanou. No, takže nevím, no, nějak ty cooldowny tady jako nespatřuju. Je fajn teda, že Bonzi ty cooldowny jsem jako dal. Že asi existují nějaký buildy, nebo existují nějaký opravdu kouzla, skilly, který... What the hell? Nějaký nový kouzlo. Že jako existují asi nějaký kouzla a buildy, který to upotřebí, ale nevím o nich. Tak a všimli jsme si teda, že halkové stromové, že kouzlí Poison Vine, myslím, že se to jmenuje. Že druidí skill, který se dokáže, který se jako dokážete dokonce i jako vylevlit, že to je vlastně dobrý levelovací skill. Poison Creep, teďka nevím. V každý hře se to jmenuje trošku jinak. Už ti Horned Hulkové dokážou být asi docela jako nebezpečný teda, protože tímhletím způsobem jsou nebezpečný i na dálku. Tak, mapa se nám štěpí, štěpka. Je to tady štěpka, a vidíte to? Bude ještě nepříjemný. Jediný, kdo vám tím může teoreticky opravdu jako hodně zavařit, tak je asi Stormbreed. Že se to tam teda rozštěpilo, tak já vůbec stejně musím out. No, dávaj damage. Musíme dát ti pozor, takže tím, že se to teďka štěpí na dvě poloviny, tak já si musím vybrat jednu stranu. A uvidíme teda, kde bude to, co potřebujeme. Jednak, ok, tady je teda vstup do Great March, tak tam víme, že nejdeme. Že už víme, kam nemáme jít, aspoň. Dobra, vajíčko, velikonoční. Pořád velikonoční vajíčka. No, on vlastně od těch velikonoc nebyl žádnej update, takže... Že pořád vlastně nevíme, kudy kam, že? Uvidíme. Prostě uvidíme. Půjdeme dál a... Dřív nebo později najdeme to, co hledáme. Teďka teda chlapci klupáči se někde zapomněli teda hodně za mnou. Bude tady to, co hledám. A další fulejka. Tady. No, tohle třeba vidím na hel jako docela problém. Že oni budou mít hodně životů. A jestli mají i solidní damage. Tak na ten hell to bude skutečně hell, no. To teda bude asi trošku danger. Tak
Cold Enchanted, takže samozřejmě bohužel nějaký rezisty navíc. Tady si můžete vybrat, jestli to chcete risknout nebo ne. Teďka jako já. Takže se vlastně můžete portnout jednoduše dovnitř k ním, ale je právě blbý, když jsou přímo u té bedny, což se ukázalo, že jsou. Není to jako ničím zaručený, jo, takže skutečně jako je to prostě vabank v úzovkách. Někdy u té bedny jsou až za rohem. Vlastně někdy brání přímo tu bednu, jako teďka tady. A asi nikdy jako nevíte přesně kde jsou, takže to se potom trošku blbě jako zvládá, ale vy si to můžete dovolit risknout. Tak asi why not. Tak a já, jo, aha. Už vím, v čem je problém. Problém byl v tom, že jsem neměl přehozený předměty. Tak, vymaxován Blizzard konečně. Takže physical damage increased by 25%. Takže ten damage je teďka už skoro 10 000. A ještě bude pomaličku škálovat, takže to není vůbec špatné. Tak, to jsem samozřejmě vzít nechtěl, děkuju. Konečný vajíčko. O přehazování těch itemů, už jsem to taky několikrát zmiňoval, není úplně ideální, ne vždycky to funguje. Někdy se vám stane, že kliknete na tu dvojitý V, že jo, tím, že to přehodíte. Kdyby to chcete přehodit, ale z nějakého důvodu, nevím, jestli je to kvůli animaci skillu, který jste zrovna použili, nebo v čem je vlastně reálně problém, ale zkrátka někdy se vám ten item nepřehodí. Vy to samozřejmě můžete poznat jednoduše na tom, že máte třeba buď výrazně menší počet životů nebo many, nebo zkrátka vizuálně, potom je taky asi taková nejlepší nápověda. Vizuálně doporučuju právě, pokud nemáte nějaký dobrý shield, který byste tam chtěli na ten obhen, že vy tam můžete mít i spirit k tomu, který vám přidá all skills. Tak pokud to nemůžete takhle udělat, tak doporučuji právě mít to samostatně bez shieldu, abyste to viděli takhle vizuálně, že na tom offhandu prostě nemáte shield a tím budete mít jistotu, že aha, dobrý, mám teď nasazený druhý set předmětů, tak teďka nemůžu dělat standardní věci. Respektive můžete, ono to CTA taky není úplně jako špatný předmět, řekněme. A jak říkám, ti kouzelníci většinou v tomhle tom mají trošičku v úzovkách nevýhodu, že jak jim to škáluje se skillama, tak to bez tí v úzovkách nápovědy nějaký vizuální se potom jako blbě zjišťuje, že máte špatnou sadu předmětů. Kdežto já nevím, když s barbarem to použijete, normálně používáte obouruční meč nebo nějaký úplně jinou zbraň třeba, tak pak logicky poznáte celkem snadno, že máte teďka najednou nasazenou nějakou flailu, že jo, kterou normálně nepoužíváte, takže ta nápověda potom pro toho barbara je trošičku snazší a rozhodně byste na to přišli ve chvíli, kdybyste chtěli útočit. Drobná nápověda je třeba ještě basic ataku. Pokud máte na basic attack nastavený nějaký vysloveně skill, který používáte proaktivně, tak se vám to samozřejmě změní a v tu chvíli to třeba i poznáte. Ale taky to není úplně pravidlem. Není to pravidlem, takže někdy se zkrátka úplně v úzovkách netrefíte. Pak se stává někdy tohleto, no, že jako začnete prostě kástit nebo jdete někam do útoku a zjistíte, že jako tady je něco špatně a než si stihnete všimnout, tak jste najednou mrtví. No, protože to velmi často to znamená právě ztrátu třeba rezistencí. No, tady se podíváte právě, já přehodím
Vidíte, že ty rezistence padly na úplný minimum. Ten damage tím Blizzardem by pořád byl velmi dobrý, takže tam pro mě osobně není nějaký výrazný znatelný rozdíl. Takže já bych to vlastně bez toho ani nepoznal, no ale samozřejmě pokud bych měl dostat 1000 damage nebo 600 damage, tak je pro mě dost zásadní rozdíl, protože 1000 damage by mě zabilo, ale 600 ne. Jo, takže v tu chvíli potom jako velmi rychle poznám, že je nějaký problém. Tak, můžu si nahazovat vlastně i ten Shiver Armor tady, protože jak ti halkové se do mě občas trefí, tak mají nějaký damage, takže tímhle tím způsobem díky tomu Shiver Armoru, tak já to dokážu trošičku i zmenšit. Mám Armor Defense, 1900 Defense, takže docela slušný. Ten Shiver Armor bude přidávat fakt hodně Defense, ono se to nezdá, ale potom do některých lokací, hlavně na ten Hell, to potom bude nutný, no. Tak, tady já se postupně vracím na začátek. Mohl bych to samozřejmě teoreticky jen teleportovat a nebo se rovnou teleportem vrátit normálně klasicky domů. Ale neudělám to. Mám to totiž takhle. Že ten vstup vlastně do Flare Jungle byl hnedka tady na začátku. To je právě to, co jsem tam říkal, že když jsme sem vlezli, takže se nám ta mapa rozštěpila na dvě poloviny a musel jsem si vybrat, na kterou stranu jít. Ale stejně tou, kterou jsem šel nakonec, tak tou bych stejně musel jít tak jako tak, nehledě na to, jakou stranu jsem si vybral, protože abych našel tu Spider Cavern, tak bych tam musel stejně dojít. Takže buď bych našel tady vstup do Flare Jungle a musel bych se tam vrátit pro Kalimovo, co to je, oko. A nebo naopak, že jo, jak jsem to udělal teď, najít si Kalimovo oko a... A pak teda hledat vstup do Flare Jungle. Tady je teda zajímavý, jakým způsobem se to teda stáčí směrem na ten začátek, tak je trošku pitomý, že mě to táhne ty monstra takhle na ten start. Tím, jakých je tady hodně tímhle směrem. Ale já chci jít tudy. Tak, tady to vypadá, ale že... Mně to vypadá docela blbě, že není vstup do Flare Jungle. To je blbý, to vypadá, že... to je blbý, my budeme muset projít přes Great Marsh. Jestli to nebude, no nebude to tady, to už je start, ach jo. Tady už to vlastně nebylo, tak já budu muset do Great Marshe. Tak to je hnus teda. Tak to teda vidím velmi, velmi nerad. Protože tady budou gloomové a... ty budou zatápět. A zombíci tady už jsou taky teďka nebezpečnější. Jsem to zmiňoval v těch předchozích průchodech. Že ti zombíci vlastně, jak jsou teďka rychlí, mají hodně životů, tak dokážou opravdu zatápět. Lightning Enchanted, Cold Enchanted, no super. Takže paradoxně jako pro mě jsou teďka trochu nebezpečnější i ti zombíci, protože když se dostanou na blízko, tak mi dají hroznou pecku, když to ty gloomy, ty já na dálku nějak třeba i vyřeším. Když si zakázím Blizzard a ona je to zabije relativně rychle a snadno. Jeden Blizzard, to je vyřešeno, ale na ty zombáky to není úplně vončo. Třeba to rychle jenom projít. Samozřejmě mohl bych utratit i víc tý many a mohl bych se normálně přeteleportovat skrz, jenom to přeházel teleportem,
Ale to já jako hodně nerad dělám, protože... já to hodně nerad dělám, protože si pak vystavujete zbytečnému riziku, že si skočíte někam, kam nechcete. A pokud jste až příliš rychlí v tom teleportu, tak se vám i často jako stane to, že se pak jako dostanete do nějakého rohu mapy, kam jste vůbec třeba nechtěli ani jít. Obzvlášť tou kadencí, se kterou kouzlí teďka tato kouzelnice, tak je to hodně pravděpodobný, že by se to stalo. Že bych skončil prostě v nějakém rohu mapy, kam jsem zkrátka nechtěl jít. Tak dobrý je držet se prostě nějakého okraje mapy, abyste věděli, jakým způsobem se ten layout celkově jako rozprostírá. Na základě toho prostě jít tím směrem, kterým vytušíte, že pak bude vstup dál. Doppler jungle, už by to mohlo být. Jestli to půjde teďka dál rovně, tak teď už vlezeme do flare jungle, takže teď už by to muselo být tak hrozný. Jestli tady bude zatáčka, tak to bude ještě trošku chvilku trvati. By to někde mohlo být. A fléři, takže tady už to bude. Když vás přivítají fléři, tak je to jasný. Taková známka toho, že už jste to našli. Tak fléři zase trošičku nebezpečný, nepříjemný, že jo, tím poison damagem, který mají. Nově, i když oni ne úplně nově, já myslím, že oni mají... Já si myslím, že oni mají poison i jako ve vanilce. Akorát ho nemají tak častý a tak silný. Takže tady trošičku popůnil si myslím bonzy fléry, ale asi bych jako řekl, že ne moc. Na ten hel je to znát, že jsou o dost silnější, ale není to jako vysloveně problematický. Ale kdybyste řekli, tyjo, to je nesmyslně silný, to ne. Myslím, že Bonzi jako udělal docela dobrou práci, že je trošičku zvednul, aby to nebylo jenom o tom, že jsou tady prostě nějaký monstra, který vám vlastně jako nic nedělají, ale jenom zbytečně zdržují. No, takhle ti fléři samozřejmě už jsou nějakou integrální částí té mapy, té lokace. Má to smysl, jo, takže jako nejsou to prostě jenom takový ty otravný creepy do počtu, ale reálně už i třeba něco udělají. Takže tohle to je, řekněme, změna, kterou bych určitě přivítal. Jo, i v případě nějakých kostlivců, mágů a různých jako dalších monstrech, o kterých už jsme se tady několikrát bavili, že jsou prostě až moc přetůněný tím damagem. Myslím si, že zrovna u flérů je to takový ideální příklad jako toho, že je to jako dobrý tuning, jo, že to není přehnaný, ale má to význam nějaký. To není jen tak pro nic za nic. No, protože jsou tady určitý věci, které by mohly projít změnama, ale vlastně by ve výsledku nedávaly moc velký smysl a byly by to věci, které byste potom ve výsledku mohli jenom říct, že byly změny jenom pro účel toho, aby prostě byly nějaký změny. Jo, což právě u těch třeba kostlivých klučišníků mě tak trochu připadá, že to je změna pro změnu, jo, takový ten jako content pro content. Jenom aby si jako nemohli lidi stěžovat, že se nezměnilo nic, tak prostě Bonzi si vybral nějaký typ monster, který vlastně vám v základní vanilla verzi nedělají vůbec nic. A prostě je vylepšil. Jo, což
já nemám proti tomu jako výsledku nic, ale mělo by to být právě něčím opodstatněný a já se obávám, že v případě těch kostěných lučišníků, tak tam jako nenacházím to opodstatnění právě, no. Nevadí mi, že je trošičku jiný vizuál, nevadí mi, že jsou maličko silnější třeba v tom svým damage, co dělají, ale myslím si, že ta největší v úzovkách hloupost tak tkví to v tom, že jim tam Bonesy vlastně přidal tu Lightning Fury. Ten skill, že jo, na těch šípech. A myslím si, že úplně neodhadnul to škálování toho damage. Že ta Lightning Fury, přesně to víme za tu Amazonku, ta Lightning Fury se nezdá na papíře nijak zvlášť silná, ale potom vidíte, že je to skill, který dokáže ve vanilla verzi projít celou tu hru na Player's Aid. Jo, jak je jeden z mála buildů. Je to vlastně, dalo by se říct, v tuto chvíli třetí nejsilnější build ve hře. Tím pádem by se to dalo nějakým způsobem přirovnat k tomu, že to je vlastně třetí nejsilnější skill ve hře. A právě i kvůli tomu pak nedává smysl, aby takovýhle skill měli obyčejní creepy. Jo, nemám proti tomu v zásadě nic, ale musí se to zkrátka nějakým způsobem vybalancovat. Pokud to není vybalancovaný, tak je potom problém pro toho hráče. Dost zásadní. Tak tohle je taková ta debilní mapa s tím středem, že jo? No, debilní mapa. Skromně jako dobrá, protože vím přesně kam mám jít. Stačí zajít do toho středu. Teda se zbavit ničeho a tady jdete dolů. Snad tady nepotkáte Stygian doly. A tady je ten unikát, kterýho hledáme. Takže tohle je jako sice debilní typ mapy, ale zase jako co se týče toho objektivu, tak úplně nejlepší, protože vy víte vždycky kam máte jít, ta mapa je stejná, ten layout. Když máte takový ty klasický čtyři rohy, tak je blbý, že vlastně vy vlastně nevíte, v kterém rohu to je. Přemýšlím, jestli teďka nevzít. Já budu brát Cold Mastery teďka. To je pro mě teďka mnohem důležitější, protože Cold Mastery škáluje dva skilly místo jednoho, že to škáluje i můj basic attack. Ale vidíte obrovskou sílu toho Blizzardu, který když vidíte ty monstra na velkou vzdálenost a nahodíte ho tam, tak dokážete vyčistit úplně jednoduše celou tu obrazovku. Tak, tady už to bude easy. Tím Nightmarem člověk fakt jako prochází s drtivou většinou buildů vlastně procházíte relativně snadno, protože na ten normál, případně během toho Nightmaru, si najdete takový ty první lepší itemy. Pokud hrajete ve vanilla verzi právě, tak dosáhnete tý úrovně, kterou tam na to tak nějak potřebujete a kterou potřebujete třeba i na ty itemy samotný, takže si nazbíráte právě nějaký spirit, začnete používat ten lore a tak dál a to vás vlastně rozšoupne. Pokud to hrajete na víc hráčů, tak je výhoda v tom, že vy hodně přelevlujete ty nepřátelé a pak třeba i takový barbar to tady má relativně snadný, pokud si s ním vezmete skilly, který dávají AOE, který dávají plošný damage. Ten single target už se ukáže třeba v tom prvním aktu jako nedostatečný. Respektive single target vám tam bude už na konci toho prvního aktu potom dělat potíže, pokud jdete na Andariel, že tam ta spousta žil šamanů a těch nesmyslů, tak vám tam jako dokáže potom zavařit, protože když to zabijete všechno po jednom, tak to neskutečně dlouho trvá. A to se asi nejvíc ukáže potom hnedka na startu toho aktu druhého,
kde ti skarabové vám prostě řeknou a dají najevo, že tady máš, chlapče, problém bez AOE, takže ten barbar bych řekl, že to tam má asi takový nejtěžší. Ale pokud najdete potom nějaký slušný, aspoň trošku slušný runový slovo a solidní zbraň, tak tím Nightmarem proběhnete s barbarem úplně easy, protože s barbarem právě máte tu výhodu, že to můžete facetankovat, protože byste měli v té době mít už hodně životů, solidní armor, takže tam to ten barbar má fakt jako hodně easy. Pokud se nedostanete právě ke spiritu, tak v té době to ty buildy kouzelnický mají o to právě těžší, takže na tomhle tom se jako jednoduše krásně ukazuje vlastně, jaký je v těch buildech rozdíl, a ukazuje se na tom snadno to, že ty jednotlivý buildy zkrátka mají svůj peak, vlastně tu největší, ten svůj největší potenciál, každý trošku někde jinde. A i v jiných lokacích proti jiným typům monster a tak dál, takže to je něco třeba s čím se jako musí počítat, ale s čím třeba některý hráči právě vůbec jako nepočítají nebo to neví. To si myslím, že asi je největší, nebo tohle to mělo, řekněme, největší dopad na to, jaký bylo přijetí Diabla 4 a jaký bylo přijetí těch jednotlivých postav, protože krásným příkladem, perfektním je tam ten druid, že jo. Doteďka že vlastně koluje internetem ten meme 17 damage, že Rex vlastně, když začínal hrát s druidem Diablo 4, tak hurikánem dával 17 damage a bylo to fakt jako pain se na to jenom dívat. Natož bejt v jeho kůži a hrát to. Ale pravdou bylo to, že i v té vanilla verzi, v té první verzi Diabla 4, když vyšlo, tak ten druid, když jste ho postavili na endgame, když jste na tom měli ty legendární aspekty a měli ty unikátní předměty, tak když jste potom viděli některé ty záznamy třeba na YouTube, tak jste mohli úplně jednoduše vidět, jak je ten druid strašně silnej. A vlastně dost podobně silné jako ty ostatní charaktery, ostatní buildy. Jenom prostě to Blizzard blbě odkomunikoval a neřekl těm hráčům, že každá z těch postav má svůj peak trošičku někde jinde a prostě to levelování s tím druidem fakt jako bylo jako fakt těžký. Teďka už je to lepší, co jsem tak slyšel. A to se týká asi všech postav, tak to levelování je trošičku lepší, snazší, efektivnější, takže si myslím, že je to asi celkem, jako bych řekl, teďka už v pohodě. Uvidíme, co se týče itemizace vlastně, jestli se to ukáže teďka jako dobrá změna všechno. Myslím si, že jo, že by si asi nedovolili, by si asi vývojáři jako nedovolili to změnit opravdu jako ještě k něčemu horšímu. Myslím si, že právě to zjednodušení všeho tomu druidovi nebo ty barbarům v tom levelování dost pomůže. Takže se necháme překvapit. No a druid je vlastně takovej můj asi adept na čtvrtou sezónu. Protože druida jsem ještě nehrál do teďka vůbec. Mám pocit, že jsem ho zkoušel nějak jenom chvilku, co má vlastně jako za možnosti, jaký jsou tam jako skilly, ale vůbec jsem nějak jako neskoušel tam postavit nějaký build nebo něco, takže vůbec nevím. Já jsem nenašel tady point. Je to možný? Tak nic, ne? Mám to teda tady. Víceméně úplně jedno teda, jo, ale mám pocit, že jsem ten lower kurast jako prošel docela poctivě a nenašel jsem teda waypoint, to je docela vtipný. Já ho jako nepotřebuju nutně, že jo, já potřebuju waypoint ideálně tady, abych se sem mohl případně vrátit, kdyby bylo něco špatně. Ale
tady jako to nemusím úplně extra hrotit. Spousta goldíků z té verbeže, která tady na nás čekala. Tak, najít si teda okraj mapy. Toho teda se rozhodneme tudy dál. No, až máte vymaxovaný ty rezisty, tak se tady jako nemusíte úplně bát, že byste přišli k úhoně. Jediný, co by vám tady teoreticky mohlo asi zavařit, tak je nějaký unikát s opravdu úplně debilní kombinací teda vlastností. No, jako nějaký extra strong lightning damage, kdybyste si fakt jako blbě naběhli, tak asi by to jako dokázalo trošičku zavařit, ale já si myslím, že by to bylo vlastně úplně v pohodě pro každýho. Tak, new skill, cold mastery. Asi se zaběhneme pro lamp essence stone. No, vidíte to? Lightning enchanted. No, hodil na mě pár meteorů, tak to samozřejmě znát je, ale člověk pohlídá, tak je to relativně snadný. Dáme takhle. Ta Sarina na mě naběhne. Trošku z jinýho úhlu. Tak, lám essence stone. Wailing beasti taky potom na ten hell, bacha na ně, dokážou mít docela solidní damage a hlavně pro určitý buildy třeba nehratelný v případě, že si to nepohlídáte, protože oni mají na hell magickou imunitu jako jedno z mála monster ve hře, takže tam, když potom jedete třeba toho Hemrdina, tak bacha na to. Může se vám to dost snadno vymstít. Jo, tak na Nightmare tady vidím docela zajímavý potenciál na gold farmení. Kdybyste si vzali vlastně itemy na gold, jo, gold wrap byste vzali, gold skin armor byste vzali, chances byste vzali a šli byste sem na Nightmare. Tak si myslím, že tady by to bylo úplně ideální adept na gold farmu, protože tady vlastně jak z těch blech vypadávají goldy, tak tady může opravdu padnout strašná hromada peněz. Proč zrovna na Nightmare? Je to, že s přibývající obtížností se snižuje šance, že budou dropovat ty goldy takhle. Jo, takže na ten hell by to tolik nepadalo. A myslím si, že na ten hell není zas až o tolik větší jako rozdíl v počtu těch goldů, který z nich vypadnou. Ale nejsem si 100% jistý, museli byste udělat nějaký jako pokus, kolik byste během toho jednoho runu takzvaně nazbírali na Nightmare, případně na hell. A protože to, že je menší šance, ještě nutně neznamená, že v tom globálu potom tam třeba bude víc peněz. Že? To se potom blbě počítá, když nevíte, kolik to přesně je. Tak, tady samozřejmě naše velmi neoblíbená lokace. Vlastně Stygiandolové, super, přivítáníčko. OK. No, tady já to právě můžu nechat na těch minionech, tady to nemusím nějak výrazně řešit. Budu se jenom takhle teleportovávat a mám to vyřešený.
Na srdíčko mi nezůstalo místo, jo, nekecej. Mana. To bylo docela dobrý. Ježiš, tak nevím, tak... Třeba to uděláme trošku místa, no. Tady jenom teda mrkneme, jestli tu něco není. Superčestky to sice byly, ale nic zajímavého z nich nevypadlo. Ne, já vylezu ven. A já udělám. Okay. A já udělám tohle. A to je kurást, ještě ne. Tady, aprkurast. A vylezu až v aprkurastu, abych tam nemusel jít pěšky. Z toho kurast bazaru. Vida, waypoint. A díky waypointu právě můžu jít úplně v pohodě dál, nemusím se nějak úplně zdržovat. A z travinkálu se potom portnu domů. Jako obecně na tu farmu takřka čehokoliv, tak je kurast obecně, všeobecně, že jo, lower kurast, kurast bazar a upper kurast, tak jsou jedny z nejlepších lokací, protože padá spousta basic itemů, padá tam docela i dost run, jsou tam super čestky, jsou tam blechy, takže z nich minimálně teda na remodit padají i goldy, takže úplně super. A pokud tam chcete něco dohnat právě, tak je to právě úplně ideální místo. Super místo je to i na zkušenosti, protože ta denzita, že jo, ta hustota těch monsterech tam poměrně solidní, takže když chcete dozbírat nějaký levely, tak je to ideální místo. Prostě jako parádní lokace, v podstatě pro cokoliv, co hledáte, no, co potřebujete. A je to jedno z takových posledních míst hlavně, kde to všechno jako najdete pohromadě, že pak už je to skutečně o tom minmaxování pomaličku a o tom hledání těch specifických věcí, jako vyšších run, lepších itemů nějakých a tak dál. A to už je potom to RNG a tomu už musíte potom věnovat ten čas, řekněme. A to nenajdete už tak nějak jako běžně. Jo, takže je to asi způsobený i tím, že vlastně jste, řekněme, v posledních lokacích na Nightmare, kde to je ještě relativně easy. Teďka přijde ten Travinkal, což je jako první obrovská překážka. Pak ten Mephisto, který taky rozhodně nepatří mezi nejsnazší bossy. A potom už se vlastně vrhnete do aktu čtvrtýho, kde právě na vás čekají všichni ty nejsilnější. Takže v tomhletom ohledu skutečně bych řekl, že je to asi takhle udělaný záměrně. Manal heal, ok. Že to je udělaný záměrně takhle, abyste měli poslední takovou v úzovkách možnost nafarmit to, co ta vaše postava potřebuje. A pak už se zkrátka jde do nějakého toho závěru. Tak, takže tohle máme. Teďka teda Gidbina, sošku. Jasně, blablabla, dobrý. Tady bychom uhradli ho mohli opravit, když už jsme tady. Teďka za Kainem, jasně.
Tak, a Raiderem nám splní dva úkoly. A Shra ještě jeden. Tak, a teďka utratit všechno. Tady, Coldmastery teda máme zatím na třetím levelu, ale dohromady na 15. Což je víc než solid. A tady teďka teda uděláme trošičku pořádek. Skládání teda předmětu do bedny a do inventáře, to je vždycky taková velká neznámá, jak to funguje. Doteďka asi nikdo úplně neví, podle kterých pravidel, podle jakých pravidel se to tam skládá, protože je to vždycky takový jako zvláštní jako random. Ale jako není to úplně random, jako má to smysl nějaký, jo, má to nějaký systém, že když prostě držíte kontrol a přetahujete věci do bedny nebo z bedny do inventáře, tak se to řadí v nějakým specifickým pořadí. Jo, že většinou jako je to z toho pravýho spodního rohu postupně takhle nahoru a plníte to vlastně takhle jako vždycky od spoda. Jo, takhle a tak dál. Ale někdy se právě děje to, co jste viděli s těma vajíčkama, že jo? Já když teďka si vrátím ty vejce a schválně, jo, vidíte, že teďka jedno vejce se hodí sem a najednou zbytek se začne házet sem z nějakého důvodu. Jo, a má to prostě nějaký svůj řád, nějaký vnitřní systém, podle kterého se to řídí, ale vlastně nikdo do teďka nezjistil jaký. Jo, třeba hodně je to znát, když gamblujete a kupujete Ughida díky, abyste našli Wizard Spike, myslím, že se to jmenuje, nebo nějak tak. Tak když hledáte jednu z těch unikátních dík, která je strašně dobrá na farmení a na levelování na začátku, tak tu, když hledáte a kupujete do toho inventáře, tak to se to vždycky skládá, takže ty díky vlastně se jako kupují postupně, cik-cak, a jenom ta jedna, nebo na konci, když už dojdete, tak najednou se to pořadí jako otočí. Ta jedna se vám dá prostě na jiný místo. Jo, což je prostě divný. A v tom úplně stejně to platí tady. Že vy házíte stejný předměty do té bedny a oni se vám skládají sem, ale prostě jednou za čas se vám ten předmět hodí třeba sem, jednou sem a vy vůbec netušíte proč. Nebo aspoň doteďka nikdo netuší vlastně proč. Je to taky jako zvláštní, taková jako zvláštní věc, ale je to tak, no. Je to tak, je to ve hře od nepaměti, co vím, a nikdo v podstatě jako pořádně neví co zatím je a proč. Zajímavý, no, každopádně. Tak, tady já jsem chtěl ale ještě udělat vlastně ty charmy, že jo. Teda charmy džůvly. Ty je 23% enhanced damage. 24, jeden mám. Tak speed tam mám taky. Enhanced damage 26. Asi ne. 21 fire resist. Tak tady máme levelovací prstýnek, docela dobrý. 10% faster cast rate, 43 mana. Teď jenom přemýšlím, jestli... Replenish cold, lightning, tak všechno potřebuju, to ne. Tak tady železnou zásobu full rayovek, rozšířit. Tohle teda prodat, tohle si necháme tady a tady si uděláme trošku pořádek. Tak. Jo, vidíte, že jsem našel 270 000 goldů, takže na tu farmu těch goldů skutečně to vypadá docela dobře. Že kdybych měl na sobě, já nevím, třeba plus 400%, tak bych našel čtyřnásobek. Jo, takže si vemte, že bych našel milion goldů na Nightmare. Tak, tady teda už nic. Jo, už můžu nosit i gídy. Tak asi už jo, no, sice přijdu o 10 dexterity a jedno all skills, ale ten Geed mi dá all attributes, takže tím se srovná ta dexterita a ten jeden skill, to se hold nedá nic dělat, no. Tady jsou goldy, poison resisty, úplně asi ne.
Zbytek tady zatím asi můžu nechat. A ten Ravenfrost já si položím tady. Stejně nepoužívám a asi používat zatím nebudu. A pokud se bavíte o all resistech, tak pokud to chcete vlastně dohnat, že jste přišli teďka o jeden all resist, tak to můžete jednoduše dohnat tím, že si koupíte u Edirema ten enchant a dáte to třeba do nějakého předmětu, že jo. Akorát mě se to teďka úplně nechce dělat, protože nevím, jestli ty předměty, které teďka na sobě mám, jsou zrovna ty endgameové, které potom budu chtít používat. Určitě budu chtít, že jo, používat Heart of the Oak a přemýšlím, že i ten set budu používat. Rozhodně to zní docela zajímavě, když bych to nechal takhle, tak si vemte, že já, kdybych to nechal, je to sice plus 30 levelů, tuším, že to je, že jo, all skills, ale mohl bych to dát do všech itemů, jo, protože ten required level je u všech itemů hrozně nízko. Jo, vemte si, tady je 30, tady je 29, tady 30, tady 30, tady 25, tady 25, tady dokonce jenom 19, takže všude já můžu dát plus 1 all skills. A to máte dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teoreticky i ten amulet by nebyl špatný, 8. Ale do amuletu to možná ale nejde, teďka si nejsem jistý. No nicméně 1, 2, 3, 4, 5, 3, 6, 9, jo, plus 9 bych mohl mít. Jo, akorát na to úplně nemám goldy, což je problém, protože to jedno očarování stojí, jestli se nepletu, normálně klasicky půl milionu. Velký. Jo, 470 tisíc. A jo, je levnější pořád Goldbar. No, vydá. Někdo kecal, nevím, jestli to bylo na Discordu nebo v komentářích, že už Edirem není levnější. Ale je stále levnější, takže goldíky se dají, stále se goldy dají teda duplikovat, ne? Duplikovat, multiplikovat. Tak, nicméně to jsem chtěl jenom takhle na okraj a vydáme se dál. Jo, už jsem nějaká nalákal z té války, tak já budu muset nejdřív asi vyřešit ty hierofanty. Ti hierofanti vždycky dělají největší bordel. A tady teda... řešit nějak takhle. Tak, naláte pravinkál na sebe v ideálním případě. Tak, Lila. No, s tím Blizzardem je i dobrý to, že vy to můžete řešit takhle přes tu zeď. Tak, Ice Fist půjde snadno taky, protože tady mám... No, už jsou mrtví všichni, OK. Protože ti Abominable mají velký fyzický damage. Jdem si pro něj. Škoda, šance byla. Tak, mauleři jsou jako relativně v pohodě, akorát musíte dát bacha, aby jich nebylo až moc. Oni potom jak dávají, že jo, Crushing Blow, tak vám můžou teoreticky slušně sfouknout i ty vaše sumony, takže bacha na ně. Stygian dolové, to je taková klasika už, neměná. A tady zase jo, ta kouzelnice tady má ohromnou výhodu v tom, že vy se můžete prostě portovat. Že se nemusíte úplně bát právě toho, že byste na té mapě někde bloudili, můžete si to zkracovat tím teleportem úplně ideálně. No a tady já asi ani nebudu, ale
se ani nebudu řešit. Škoda, šance byla. No, tady ten teleport je opravdu k nezaplacení, protože na ten normál ještě to není úplně tak potřeba, na ten normál, okay. Na ten normál ta lokace není tak veliká, ale od toho Nightmare už potom, už je to tady potom fakt jako dost veliký a ty jo, tady taky ne. A potom jako vlastně, op. A potom vlastně jako najít ten správný směr je trošičku obtížný tady. Trošku jako naletěl na ně. No, na co jediný tady musíte fakt dát pozor, tak jsou Stygian nulové. Nebo dvě věci jediný, na které musíte dát pozor, tak jsou Stygian dolové a velký paky těch Ghoulordů. No, když je tam někde unikát, tak si na to dát pozor, protože ten unikát pak když jako dá těm minionům, že jo, ty svý očarování a jejich fakt hodně, tak ten damage potom jako hodně rychle roste. A velmi často to potom znamená, že vás sundají na IKáčku, no. Takže bacha na to. A je to tady. Tam asi nahoře byl waypoint pravděpodobně. Ale na Nightmare to pořád stejně nemá úplně velký význam brát tady ty waypointy a tyhle nesmysly, protože vy pak stejně pak jdete dál a už se sem vracet na Nightmare nebudete. Farmit Mephista na Nightmare si myslím, že nemá význam, protože ten jeho item pool není v ničem specifický a není ničím nějak extra zajímavý. Takže tam právě bych doporučil víceméně přeskočit. Pak na Hell samozřejmě už je to trošičku jiná písnička. Tak, nalákat na sebe ten Travinka tady. To je první. A tamhle byla teda vidím unikáta. Ten poison mi tady trošičku ukrajuje životy. Viděl jsem, že tam je unikát, tak jsem si tam stáně záměrně portnul, právě kvůli tomu, že mám s sebou ty sumony. Tady to tam za mě rychle vyřeší na blízko. Antidotka, kdyby tady byla na zemi někde, tak by to nebylo špatný. No, teď už není třeba. No, takže to nejtěžší mám za sebou tady. Tady už je to relativně v pohodě. Mana exchange zrovna nechci. Tak na Voidbringera jako kouzelník pozor. Voidbringer totiž má mana burn, má ho vždycky. Takže s kouzelníkem bacha, aby vám nevyžral manu, zrovna když to nejmín potřebujete. Si snažíte, že ho ušetřit nějaký lahvičky na toho Mephista. Ten Voidbringer vám tady vyžere najednou z ničeho nic manu a vy jste pak v koncích. Takže bacha na to. Tak, no, tohle bude zase easy.
Hlavní je jako dát si pozor, aby nešel přímo po vás, Mephisto. S kouzelníkem je to trochu blbý. Mephisto shall no longer darken our souls. No, zajímavého z něj teda nevypadlo. Řešeno. V bednách taky teda nic zajímavého, což není nic překvapivého. A jde se dál? Takže jak jsem říkal, no, ten třetí akt je maličko asi kratší než ten zbytek, protože jste schopný ho proběhnout relativně rychle. A to ještě musíte mít na paměti, že jsem se relativně docela dlouho jako zdržoval v té džungli. Takže jo, toto bylo prodloužený a pořád vlastně jsem tady nějakou hodinku a půl, jo. Takže další Manaldir. A staccato. Proč mě to nepřekvapuje? Angelix další. A ještě tohle. Tak a Health Regen, Mana Regen. Je to Easter Eggy. Easter Eggy jsou dobrý, že vy si můžete asi nechat potom opravdu do toho endgameu. Až když pochodíte ty trialsy. Jo, tady mám to credendum, který chci dát jemu. Že jo. Jo. Sice přijde o ten gold wrap, ale to se nedá nic dělat. Tak 60. Už nějakou dobu můžeme. A přidám mu to teda co? Poison damage over 1 second. 150 defense, proč ne? All resisty. A na samotných předmětech teda nic moc. Adherent Laying of Hands. Laying of Hands. Se mu asi nevyplatí Laying of Hands. A Dark Adherent, ale nevím, co je teďka. Škoda, že nemůžete hledat, tyjo. Tady by bylo dobrý vyhledávání. Ale já mám pocit, že nemám nic už dalšího. A tady máme Angelix. Mám pocit, že tady nemám právě ten další item. Nevím, proč jsem si Chancy zdal mezi sety. To je nějaká chvilková slabost asi moje. Tady nemáme nic. Tangle tady je. Tal Rushu, kdybych mu dal, když Tal Rusha je blbý, že používá spíš jiný věci, no. Kdyby byla komplet, tak možná bych to zkusil. Ale to na to člověk musí mít fakt štěstí, no. Takže Chancies a Gold Wrap. Jo, takže tady vidíte, mám vlastně Gold Wrap, Chancies a tady teda mám někde, tady mám ještě ten Gold Skin. Takže to je taková svatá trojice, když hledáte goldy. Přemýšlím. Jo, tady jsem chtěl vlastně tohle. 4, 6, 8, 10. A 8, tak nic. Tak dík. Se k ničemu. Ale má teda Scolder's Ire. Rockstopper už vlastně na sobě má, to není potřeba. The Dark Adherent, já fakt nevím, ale co to je za předmět. Já kdybych věděl, co to je, tak bych to teoreticky mohl zkusit protáčet. Že bych využíval ty set cores, který mám tady. Mám 194 set cores. Což není úplně špatný, mohl bych to zkusit, ale musel bych vědět, co to je za druh předmětu. Dark Adherent, já teďka nevím, jestli v tom seznamu. Rune Wards, Blood Pacty. Tady je totiž blbý, že seznam, tady je seznam jako klasických, ale není tady seznam setů.
Což je škoda, no. Kdyby tady byl seznam setů, tak by to nebylo špatný. A nechce se mi to teďka zbytečně vyhledávat, no. Ale kdybych jako věděl, tak tam se můžu zkusit vlastně najít... najít ten poslední, no, předposlední část. Ale já mám pocit, že to je helma. Protože je tam Laying of Hands, což jsou rukavice. A Dark Adherent, no, buď to bude armor podle mě, anebo to bude helma, jedno z toho. Ale nejsem si stoprocentně jistý. Tak. No, ale aby jsme nekončili dneska nějak předčasně zbytečně, tak půjdeme ještě dál. Vidíme, jak to půjde. Doomcastři jsou naprosto v pohodě, Doom Knighti tady na začátku jsou vlastně taky relativně v pohodě. Ty mají akorát fire immunity, který já teďka vůbec nemusím řešit a nemusím se jich bát. Flash spawneri, jak se to vezme, když jich jako je hodně, tak jsou takový otravný. Ale jinak bych řekl, že jsou taky velmi, velmi jako easy na vyřešení těma plošnýma kouzlama, je to pohodička. A tady je rovnou dokonce i schodiště, takže teoreticky můžu jít asi i dál. Přemýšlím vlastně, jestli má význam tady jako zůstávat, ještě farmit. Je pravda, že se tady dá na farmit docela dost levelů. Jako vidíte, že vlastně jsem, není to tak dlouho, co jsem měl level a teď jsem tady hnedka na začátku byl schopný další level získat, takže ten počet zkušeností je tady skutečně jako hodně velký. Vidíte na Players A teďka, jak mi rychle skáčou ty experience. No, vidíte to, dalších 10%, boom, dalších 10%. To je díky tomu, že jsou tady ty unikáty, no, z těch unikátů, jak je 500% zkušeností, tak je to tady strašně znát. Takže jako super, super farma na zkušenosti tady určitě. Takže možná by se to i vyplatilo tady to teďka vyfarmit, dokud tady jsem. Určitě než nacházet jenom, než jako se snaží zabíjet jenom ty základní creepy, určitě spíš hledat ty unikáty, pokud máte prostor a pokud chcete být trošičku víc efektivní, tak ale z těch základních creepů není tolik zkušeností samozřejmě. Musíte jich zabíjet hodně, aby se to vyplatilo. Dobrý. Spousta goldů teda už. Spousta goldů. Tady bude ještě jeden level. Já možná získám fakt dva levely v první lokaci. To se tak často nestává. Žoldák získal dva levely. Získal level hnedka na začátku a teď dostal další. A já jsem taky získal vlastně půlku levelu na začátku, no kolik to bylo, možná 3/4 levelu a teďka už mám zase skoro půlku. Takže vidíte, že to jde fakt rychle. Tyjo, dalších 7000. Štěstí na unikáty vybral hnedka z kraje mapy, že už na ně nenarazím. Možný to je, no. A další, výborně, tak schválně, jo. 53%, boom. 56, 3% za unikáta. A celkově vlastně za celý ten boss pak skoro 10% zkušeností, takže potkáte jich 10 víceméně a máte level. No,
Level Monster je 56, to poznáte podle té závorky, no podle toho čísla v závorce u itemů, protože v Remodit vám vlastně ukazuje itemy svůj item level, který je běžně ve vanilla verzi skrytej atribut. A podle toho máte potom možnost poznat i z jakého třeba monstra to vypadlo, jestli to byl unikát nebo jestli to byl šampion. Případně jenom obecná informace o tom vlastně na který úrovni tady ty monstra jsou. No, že pokud pak hledáte nějaký specifický itemy, tak je někdy potřeba vědět kolikátej level mají. Tak co, ještě něco někde tady? Vypadá to, že ne. Už to prázdno najednou. Hele, tady ještě odnikám. Výborně. Dalších 10%. Paráda. Jo, a je to na Players 8, takže vidíte, že plná pohoda. A ten image je prostě Habakuk, takzvaně. No a takřka by se dalo říct dva levely nafarmený, no. To si myslím, že je velmi dobrý výsledek. Bude teďka záležet, co najdem teda tady dole. Flash spawneri. A Burning Souls, tak ty vidím nerad. Ale to taky taková poměrně jako jasná klasika tady. A budou otravovat. Oni nejenom, že mají nějaký slušný damage, ale ještě navíc vyžírají manu, což není moc příjemný právě pro kouzelníky. Ale ho se nedá nic dělat, no. Nechci kvůli tomu resetovat hru. Že jak nejsou waypointy, tak je to dost blbě řešitelný. Tak musíte tu lokaci vlastně na začátku projít zase znova. Jediná výhoda je v tom, že když se vám dobře naspawnuje schodiště, jako třeba mě teďka, že jo, na začátku, tak je dobrý, že potom když dáte new game, tak ta mapa zůstane, takže aspoň jako nemusíte tu lokaci třeba procházet, jo, ale jako, nevím, ale pokud to není vysloveně jako neřešitelný problém, tak to dělám nerad. No, proč bych se tím měl nějak zatěžovat? Rychlost průchodu se nějak zvlášť nezmění, jenom třeba mě to stojí nějakou lahvičku. Je trochu nepříjemný. Ale v zásadě je to vlastně celkem v pohodě. A šampiony. Takže bude taky trochu víc zkušeností. Fajn. Ale pak se nám schovává padlej anděl. Anděl nám odletěl někam na hory asi. Tady vidíte třeba ti Gloomové nebo Burning Souls v tomhle případě, tak oni zatím na Nightmare nejsou tak nebezpeční. Tady jde o to, že vám prostě jenom postupně ty životy jakoby ukrajujou, což v zásadě jako není takový problém, ale na Hell už je právě problém, že vám ty životy neukrajujou, ale vysloveně vás drtí. A tam fakt stačí, aby byl jeden boss pack, a ten boss pack, pokud nemáte vymaxovaný rezistence na lightning, tak vás vlastně tahle ta první nápor, řekněme, toho damage,
tak vás na hell dokáže prostě zabít na IKáčko, jo. Dostanete rovnou takhle po palici a bohužel toho damage mají až přes příliš, takže i endgameový buildy, když jdou ty lidi na gloomy tady ve čtvrtém aktu, tak buď to hrajou opatrněji, anebo spousta hráčů třeba úplně resetuje v tu chvíli hru, protože prostě to nemá smysl riskovat proti nim a jsou zbytečně silní a ten hráč by se s nima vlastně zbytečně trápil, takže ta řekněme ztráta času v tom, že dáte new game a že to zkusíte znova podle toho, co tam potom bude za monstra jako nový, tak naopak je vlastně úspora času ve chvíli, kdy tam ty Burning Souls právě nejsou. No, že pak už to můžete proběhnout úplně v pohodě. Částečný řešení je ten teleport, kde vy prostě zkrátka můžete teleportovat někam pryč. Ale i ty silný buildy potom stejně většinou ti hráči jako radši to resetujou tu mapu, protože i ten teleport vlastně není jako samospásný a může se vám prostě stát, že se teleportujete omylem do nějakého boss packu a dostanete to IKáčko tak jako tak. To prostě nestihnete se portnout pryč nebo udělat něco proti tomu, takže tohle je takový hodně nepříjemný, když na ně narazíte, na ten hell skutečně. Pokud se necítíte na to, nechcete se úplně trápit, tak je fakt nejlepší to normálně dát new game a zkusit to prostě narolovat jinak. No. Takže pokud umřete, tak ta ztráta času je právě potom až příliš velká. Tak, jsem tam maličko hryže. Tady bylo na jedné oblasti až příliš věcí. Je tam unikát. Oni tady Abominable tady mezi tím uplácali teda toho padlýho anděla. Terrell byl hlupák, čemu věřil. No je to tak, no. Celá Angeris Council byli hlupáci, že ti věřili Izuvala. Izuval. Věrný pomocník Terrella v boji proti peklu. A vidíte, jak dopad. Viděl jsem tam unikáta právě toho těch Burning Souls, ale si ho stihli asi tady zabít někde už. Tak, my půjdeme nicméně dál. Tak, opět další flashspawneři, pitlordi. Pitlordi jsou fajn, protože pitlordi nemají rezistence na cold. To je asi to nejlepší, na co tady můžete narazit, protože je z nich i hodně zkušeností. Jediný, na co si musíte dávat pozor, je, aby vás nesfoukli, když jich je hodně s unikátem. Protože mají docela dost životů a pokud nemáte dost damage, tak třeba chvilku trvá, než je zabijete, a to je právě to nebezpečí, že vás v tom mezidobí dokážou docela solidně popoukat. Takže na to jediný na vašem místě bych si dával asi jako pozor, ale zase na druhou stranu výhoda je to, že když je dokážete zabíjet rychle, tak jsou za ně dobrý zkušenosti. Což je super. Takže právě ty kouzelníci to s nima mají relativně snadný. U druida záleží, jaký jedete build. U druid ohnivej to s nima má blbý, protože oni mají ohnivý rezistence, na hell potom imunity, takže to se řeší dost blbě. Tam musíte opravdu jet přes ten meteor, abyste měli fyzický damage proti nim. Tam pak právě hraje trošičku roli to, že jak mají hodně životů, tak po chvilku trvá, než to zabijete zkrátka. Ale jinak lightning taky proti nim v pohodě. Takže třeba Lightning Fury Amazonka, že jo, to s nima má docela v pohodě. Tady teďka vidíte, že jo, ledovou kouzelnici, která to s nima má taky snadný.
No, tohle se to nesmí moc stávat často, aby k vám takhle přiběhli třeba 3-4 a aby hnedka po vás začali foukat, protože to potom dává docela velký damage, takže to je jediný doporučuju se nějak jako pohlídat, no, aby se to moc často nestávalo. Tak dostanete za 200-300 damage od jednoho, tak to potom na ten hell není taková legrace už. Třeba paradoxně jsou tady nebezpečnější ty netopíři. Na ty se rozhodně míří hůř a oni jak mají ten shock damage, tak vám dokážou dát i CCčko. Když se to nepohlídáte, tak dostanete taky solidní čočku vodní. A hlavně tam visí ze stropu ve velkých počtech, takže tam potom hrozí přesně to, že si jich nevšimnete, jdete okolo nebo se teleportujete okolo a najednou prostě z ničeho nic na vás sletí takováhle banda familiárů a zabijou vás taky na IKčko třeba. No, i tyhle monstra dokážou na hell skutečně dát IKčko, takže bavka na to. Já jsem samozřejmě nějaký hovadiny takhle po cestě. Jo, tohle to je ono, já jsem je teďka vůbec neviděl třeba. On se soustředil na to, co tam leží na zemi a vůbec jsem si nevšiml, že tam ze stropu visí familiáři. A kdybych měl ten charakter o dost silnější a třeba kdybych neměl rezistence, tak už bych mohl být i mrtvej. No, stejná situace tady. No, sletí se na vás prostě banda familiárů a když to prostě nevidíte, nezachytíte to, tak je prýcer. Jediná výhoda v jejich případě je skutečně ten počet životů, který mají fakt teda jako minimální, no. Pitlordi. Zkušenosti samozřejmě příjemný, takže už mám skoro další level. Jestli to bude stačit potom k Diablovi ještě na jeden, to si myslím, že už asi ne. Uvidíme. A ve vanilla verzi určitě je tady dobrý v této lokaci, když hrajete za kouzelnici, tak nemít teda Shiver Armor, nebo Shiver Armor to je. Tak já právě nevím, jak to Bonzi měnil, tak si nejsem jistý, jestli je to Shiver Armor nebo ten Ice Armor. Každopádně jeden z nich dává to zmražení. A nevím právě, jestli je to Shiver Armor, ale možná i jo. A doporučuji právě ten si s tou kouzelnicí vzít. Byť třeba na úplně minimální úrovni, tam stačí fakt jako jeden level, že pak třeba máte plus all skills z ostatních předmětů, že to doženete. Ale doporučuji si to vzít, protože právě to, co se vám tady může stát, je to, že ti familiáři na vás sletí ze zhora, zautočí na vás. A tady, když vy máte ten Shiver Armor, takhle, tak on když se do vás trefí, no tak to nestihne kuda, ale on když se do vás trefí, tak to zkusím. No, tak takhle vlastně, byť vy třeba dostanete CCčko, tak on ho dostane ale taky. Takže tam pak není takový nebezpečí toho, že vás vynuluje úplně. Tak tady bude level teďka z těch šampionů. Asi jenom šampioni jsou 300% zkušeností, to myslím, unikát je 500. Velmi příjemný bonus. Tady přemýšlím, jestli ta farma goldu, jestli by nebyla stejná jako v tom kurastu, jak jsem o tom mluvil.
dva. A další, výborně. A další, no výborně. To vidím rád. Hned ty z toho dalších 25% zkušeností na další level. Hell yeah. Se nám líbí. Především právě, že se není tolik, no, ale ty goldy tady padají taky. Přemýšlím, jestli ta farma na ty goldy by tady nebyla maličko lepší, přece jenom, že z těch předmětů, které tady jsou na zemi rozsázený, že jo, tak padá taky docela dost goldů tady z těch duší, že jo, z různých těch kostěných těch stavbiček takových, tady hidden stažky. To není to příjemný teda. Zelníky budu muset řešit na dálku já. Zase jako urdaři, pitlordi, super zkušenosti. Je fakt zadarmo. Jak to vidíte, už 10-30%. Tady to fakt letí teďka, no. Tady to teď letí. Ale budu muset na dálku teda řešit ty kouzelníky, ty aby snajky. Se obávám, že mý klupáči asi nebudou až tak proaktivní, že by za nima šli tak daleko. Až to tady vepředu urdarové budou tankovat, ale unikát. A tady je taky unikát za mnou, ok. Tak chlapci, jo, pospolu. Budeme to. Budeme to tady nějak trhat partu. Pitlordi s fanatismem, to je velmi nepříjemná kombinace. Když na to nahel narazíte, tak doporučuju zavelet taktický ústup. Zkusit to nějak postupně uhňácat, uplácat, upíkat. Cokoliv máte v tu chvíli k dispozici. A hlavně bacha na to, abyste nedostali čočku, abyste se nedostali hlavně někam do nějakého rohu, ze kterého nemůžete zdrhnout, protože ten fanatismus potom se strašně projeví na těch nepřátelích. To skutečně platí i pro úplně jako nejzákladnější creepy, jo. To můžou být fakt jako faleni, můžou to být ježci, můžou to být tady červíci malí, jo, ale prostě ve chvíli, kdy to má na sobě fanatismus, tak je to jako brutální. A samozřejmě čím dál jste ve hře a čím vyšší obtížnost hrajete, tak tím je to horší, protože ten fanatismus má vlastně svoji, taky nějakou svoji úroveň. A se zvyšující se obtížností hry, tak se navyšuje právě ten level toho fanatismu, který oni používají. Takže to pak dokáže udělat neskutečný bordel. Tak já jsem našel Lemrunu, to není úplně špatný. To si myslím, že je docela good nález. Tak, a jde se dá? Se dělej. Řekl bych, že na ten Nightmare Abomy nebyl úplně ideální. To poměr cena výkon je ideál. Že nejsou ani nějak slabý. Ale rozhodně nejsou zase úplně nějak přesílený. Nějak třeba extrémně. Vidíme, co na ten Hell, no. Na tom Nightmareu to vnímám, že jsou jako ideální společníci, ale trošičku se právě bojím, že na ten Hell hodně spadne ten jejich damage, budou v podstatě bezvýznamný. A obávám se, aby pak nedostávali třeba až příliš velkou sodu, protože když pak začnou rychle umírat, tak bude problém s manou. No, protože když máte omezený počet many a oni stojí fakt hodně many, ty kouzly, já vlastně vykástím jenom dva nebo tři, podle toho, kolik zrovna v té chvíli mám many, ale vykouzlím jenom dva nebo tři najednou.
a dojde mi mana, takže nejenom že si vyhážu tu manu, respektive nejenom že teda strávím čas kouzlením těch minionů, ale bohužel právě v té době nejsem schopný kouzlit útoční kouzla, takže tam stejně pak ty situace bude potřeba vyřešit nejdřív útokem, vyčistit to a až pak teprve vlastně je vykouzlit, jo. Takže to je takové maličko takové nešikupné, nejapné, ale to je jenom kdyby. No, to jsou samozřejmě jenom spekulace v tuhle chvíli a já nevím, jak to potom bude vypadat na tomhle. Možná to bude v pohodě, možná taky ne. Jestli se nepletu, tak mají nějaký 2,5 tisíce životů, bych tak odhadoval. Což není úplně málo, ale není to zase tolik, aby to potom na ten hel facetankovalo nějaký jako amazonky, lučišnice, multishot, kouzelníky a podobné věci, takže toho se trošku obávám, ale jo, tak přece jenom bude ještě level před Diablem. Možná, kdybych byl jako hodně poctivý, tak ještě dva. Se vracím trošičku obloukem zase zpátky, ale dělám to právě za účelem toho najít ty zkušenosti a nasbírat ty zkušenosti. Chtělo by to ty unikáty, no. Je znát fakt velký rozdíl teda v těch zkušenostech z běžných basic creepů a těch unikátů, no. Těch 500% je prostě hodně. Že ono nejde jenom o to, že to je 500%, ale jde o to, že už v základu je ten unikát, že samotný, vám dá prostě hodně zkušeností. A tím, že to je potom zpětinásobený kvůli tomu, že to je ten unikát, tak proto je to tak strašně dobrý. No, že to vlastně není tak, že by ten unikát vám dal v základu stejný počet zkušeností jako klasický basic creep. On vám už v základu dá víc. Právě proto těch 500% zkušeností z něj je tak strašně důležitý. Teď jste to mohli krásně vidět, jestli jste se dívali na ten XP bar. Tak jste to krásně mohli vidět. Tak jo, ale já potřebuju teda... Jo, že tam to bylo krásně vidět. A chci do města, asi jako jo. Stejně chci tady ty skilly ještě od Jaela. Congratulations, good day. Tak splněno. Tak, uvidíme, jestli 10 je teda maximum. No, 11 000 damage, no. Docela bych řekl, že dobrý. Tak, tady jarní úklid. Staccato, klasika. Lemeruna, why not? Iratu máme. Angelix máme. Vidalu si nejsem 100% jistý, takže se radši přesvědčíme. Tady ji mám někde schovanou. Jo, mám Vidalu. Tak. Vajíčko. Ale to není úplně jako marný, ale... Runwalk, lightning, nic. Dáme
velký zázrak. Takže by teda konečně třeba vyšlo něco. 90 level, uf. Jako... A magic skill damage, to bych musel fakt jedině asi Hammerdina, no, ale... Já už tady mám jako někde magic damage, tady. Když bych jako dal dohromady tyhle ty dva, tak by to bylo 12% magic skill damage, to už by nebylo úplně tak marný. Poison resisty, no. Asi to nechám, no, takhle jako pospolu a... Jak se uvidí, 400 000 goldů jsem tady našel. OK. Hail to you, champion. Tak možná nějaký ještě doplnit. Jo, Halbu vlastně prodává tady lahvičky. Tak. Doplnit lahvinky. A jdem si pro něj, pro roháče. Roháč, paroháč. Tak pojďme level. Tak, new stats, ok, a Cold Mastery. No, vypadá, že by byl 10. level teda max, protože mi to tam nenapsalo max level reach. Takže by ještě level byl vyšší, jo, na Mastery. No, tak jsem teda zvědavej, jak vysoko může... Vysoko teda může naškálovat ten damage. Jako 10. level by mi jako připadalo logický, jo, že není, že by to nebylo až tak jako přehnaný, ale zároveň by to mělo dost velký vliv na ten build. No, jestli to není maximum level, jakože teda asi ne, tak... Jsem teda hodně zvědavý, kolik maximum level to teda bude mít, protože... Každý ten level přidá fakt jako velký damage a už teď mám 11 000. Až pak přidám ještě ty synergie. Realisticky... No, to může být tak damage. 20 tisíc. Jako je dobrý to, že pořád jako je to kam jako scalovat, jo. Že vlastně tímhletím to pořád nekončí, což u některých těch buildů je trochu nepříjemný, že dojdete přesně do té fáze, že kolem 60. levelu už nemáte do čeho vlastně jako investovat, co by vám zvýšilo ten damage. Samozřejmě můžete investovat do jiných věcí, do obrany, do rezistencí a tak podobně většinou, ale už pak vlastně není místo, pak nezbývá místo pro ten damage, protože pro ten damage už jste v tu chvíli udělali všechno, co jste mohli. Jo, takže tady je dobrý, že i na nějaký 65. úrovni nebo na kolikátý jsem, tak vidím pořád ještě prostor pro zlepšení. A to vidím hrozně rád, protože pak víte, že ten build zkrátka na 70. 80. úrovni třeba zdaleka není dodělaný a máte ještě dost prostoru pro zlepšení. Co se týče itemů, tak tam v podstatě jako na maximum víceméně jsem v tom základu, v jakým jsem teďka, ale pak přijdou na řadu právě ty enchanty, které to ještě posunou o řád dál. To se mi taky líbí, že to nabízí prostor i ke zlepšení v tomhletom ohledu. Takže další taková, řekněme, vrstva zlepšení nebo vylepšení. Teď
jsou teda nepříjemný těhle uprostřed. Málo kdy jim věnuju pozornost, ale už se mi to tam minimálně jednou si pamatuju, že už se mi to nevyplatilo. Unikát tam je. Proto na sobě měl tu auru. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný, proč by na sobě Venomlord měl auru. Ale ne, to kvůli tomu, že tam je unikát. Tak, výborný layout pro mě tady. Pro kouzelníky nebo obecně pro všechny charaktery, který útočí na dálku, tak tohle to je u sílu nejlepší layout, protože ten druhý síl je za rohem. A vy, když ho aktivujete takhle, tak on se naspawnuje, že jo, tady na druhé straně a jste tady v bezpečí toho infektora. Samozřejmě pokud máte ty miniony, tak se to dělá dost blbě, protože ti minioni na sebe většinou toho infektora stejně jako nalákají, takže to není zas tak velký jako rozdíl, ale pořád jste tam trošičku víc v bezpečí. Tady je. Byl. Ten prstínek 58. level, ale může být docela už dobrý. A to je ono, hele, Holy Water Sprinkler, to je to, co jsem vám chtěl... Ne, není. Jak se to jmenuje? Jsem chtěl najít ten scepter, který jsem chtěl ukázat hnedka na začátku, na tu hotu, ale... Teďka přesně jak se to jmenuje, sakra. Já měl za to, že to je, ne, on tam bude nějaký sprinkler, myslím, že to je nějaký, ale jmenuje se asi maličko jinak. Další unika. Ne, to jsou vlastně ty Nighty, jo. Dávají vlastně tu kletbu, jsem úplně zapomněl. Tak, vizír je v pohodě, tady jako Mizíráme. Tady dá. To byl teda hodně odvážný jeden klupáč, teleportoval se dokonce dopředu. Místo toho, aby doběhnul pěškobusem. Takže chválihodné. No, je to jako procházka růžovou zahradou, že jo, tohle, to je... Nejenom, že mám dostatečný damage, což se jako dalo očekávat, protože ten ledový byl klasicky, díky tomu Blizzardu má fakt velký damage, ale je super, že právě ti chlupáči, ti Abominable, tak to vepředu úplně v pohodě tankujou. Bez toho ani bych se fakt musel bát. Tak, Sace, Aura, Mana Burn. Nevydržel příliš dlouho a přece jenom z toho byl ještě level. Tak určitě. A Abominable teda drží. To je hustý. Jeden to nepřežil, chudák, a oba dva teda apprentisové. Ale to je pořád dobrý výsledek. To je pořád, si myslím, dobrý výsledek na to, že je mohl jako sfouknout. Tam možná byla výhoda to, že ti Abominable asi stáli přímo pod ním a využili toho triku, že když mu stojíte přímo pod nohama, tak vy nedostáváte vlastně damage. To bude možná ten typ trik, no. Evening. Tak, no a má to za sebou. Rohatej. Na Player's 8, myslím si, že je docela good, no. A příště teda dojedeme
příště teda dojedeme. Dojedeme teda Nightmare, to už by mohlo být relativně v cajku. A pak se podíváme postupně na ten Hell. Hell, nevím, na Players 8. Hele, Saigny, tyjo, já nevím, jestli mám opasek od Saignu, já mám pocit, že ne. Samozřejmě Saigny mám tak nějak rozházený všude možně po těch charakterech, takže bych je musel nějak najít kompletně dohromady zase. Ale nevím. Pocit, že opasek tam nikdo neměl. Vidíme. Tak, staccato, klasika. Demons, maximum damage, cold resistance, to si můžeš nechat. Katans, dobrý a jeden prstínek. Tak. No a toť víceméně vše, přátelé. Nevím teda kam ten build pohnout teďka ještě dál. Co se týče běžný itemizace, ten Nature's Kingdom já si fakt nechám kvůli tomu, že ti summoni jsou fakt strašně důležitý pro mě. A kolik mají teda těch životů? 2500 životů skutečně. 1300 defense je taková jako OK-ish. Mana kost 114 many stojí, takže vidíte, že skutečně vykouzlím jenom 3 a je po maně. Když je pravda, že když si nahodím tohle, tak asi všechny 4, ne. No. Asi by to vyšlo, no. Že jak mám tu mana regeneraci, tak možná by to vycházelo, že bych vykouzlil všechny 4. Apprentice životy 600, no. Ten má málo životů, ale má velmi rychlý to kouzlení, takže si myslím, že taky úplně v pohodě. A ono, až vymaxuju i jeho, tak si myslím, že taky na tom nebude úplně tak špatně. Jinak tohle vydrží jak dlouho. Takřka cca 3 minuty, což taky není špatný. Melee cold damage max plus 37, to dokonce přidává i melee damage. Zajímavá volba. No a ten damage teda Blizzardem je 11 až 12 tisíc, no. Takže 11 a půl tisíce průměr. A Ice Bolty dává jeden Ice Bolt, tak dá nějakých 500 pade průměr taky, nebo 600. A vzhledem k tomu, že jich střílím 20, tak se dostáváte na dost podobné číslo právě jako je ten Blizzard, takže i basic atakem já sice jako ve větším prostoru, ale dám stejný damage. Takže ten Blizzard je vlastně koncentrovaný na nějakou menší lokalitu a ten Ice Bolt vlastně tak tomu potom přidává ten dodatečný damage okolo. Tak naše Marie je teda na 68. levelu už, což není vůbec špatný, si myslím. A co se teda týče skillů, tak tady ještě minimálně další 4 levely. Uvidíme, kolik je maximum, jestli skutečně 15 nebo 20. Pak teda Cold Crippler. By to bylo 20, tak je to 9. A 18. Je 27. To by bylo 95, to už by nestačilo na to vymaxovat Apprentice. Možná by bylo dobré udělat to obráceně, vymaxovat Apprentice a zbytek potom házet do toho Cold Crippleru. Apprentice cast rate by nebyl špatný. Ale hlavně jim to zvedne ty životy, tak by nechcípali tak často. On tam zase ten rozdíl pak už asi na Hell není tak výrazný. Jestli mají umřít za půl vteřiny nebo za vteřinu, tak to v tom žádný rozdíl v podstatě není, že jo. Je zajímavý, že ten Apprentice nemá žádný synergie s ničím. To mě maličko překvapuje. No, že mně by se třeba líbilo, kdyby ten Apprentice buď škáloval, co se týče damage nebo rychlosti kouzlení, podle toho, jaký další skilly byste mu dali. Bo byste si vzali třeba na Lightning Master nebo něco podobného. Ale co by vlastně ještě, tím přemýšlím, jestli by nebylo vlastně špatný dát si jeden bodík do Lightning Mastery a Fire Mastery. Už jenom kvůli tomu, že jak máte plus all skills, tak by se vám zvedla ta mana recovery rate. To je docela zajímavý nápad. To je vlastně dost zajímavý nápad.
Ale abych to dokončil, takže mně by se líbilo, kdyby vlastně buď jsem mu škáloval ten damage, který dává, a nebo, co by bylo mnohem zajímavější, kdyby se mu otevíraly i nový kouzla podle toho, jaký další byste si brali. Tak, aby doplňoval vás. To znamená, že byste si otevřeli třeba Chain Lightning a on by začal kouzlit, já nevím, Discharge, to je jedno. V podstatě něco dalšího, co by vám jakoby pomohlo. Jo, aby ten build potom, abyste fungovali společně. Takhle vlastně je to divný v tom, že vy si ho jako otevřete a to je všechno. Jo, tím, že to je apprentice, jako váš učedník, tak by se mi právě líbilo, kdyby to byla slabší verze vás. To znamená, že on by používal ty stejný kouzla nebo podobný kouzla jako vy, plus by měl teda nějaký, že jo, nějaký svoje základní kouzlo. Ale buď by vám navyšoval ten level těch kouzel, který máte, a nebo by pomáhal jakoby vám. To znamená, že pasivně nějakým způsobem. Jo, nebo prostě nějaká synergie, aby tam byla ne třeba s těma ostatníma skillama, co se damage týče, ale s váma jako hráčem, aby tam byla synergie. Jo, tady třeba je dobrý, že Abominable skutečně dostává bonusy, jsou tam synergie s těma dalšíma věcma, které používáte. A navíc to všechno má fakt smysl. Blizzard je útočný kouzlo a díky tomu oni, protože jsou vlastně jako chlupáči, že jo, yetiové prostě v bouři sněhový, tak díky tomu mají větší damage. Frozen Orb je, řekněme, jako whatever, ale díky tomu Frozen Orbu oni mají lepší rychlost útoku a rychlejší pohyb. Cold Armor je jasný, že potom jim zvyšuje životy. Že by tam bylo možná zajímavější, kdyby jim to zvyšovalo třeba rezistence a armor. A pak je tam samozřejmě ta summoning power, že jo, to je jasný. Ale má to trošičku větší smysl. Tady pro mě maličko zklamání je teda ten apprentice, který nemá žádný synergie, no. Takže je to jen taková jako myšlenka, samozřejmě. To teďka úplně nějak nehodnotím z nějakého jiného úhlu pohledu, spíš jenom z tohohle. No a asi bych měl teda zainvestovat ty dva bodíky, protože mě to teprve teďka vlastně trklo. Já tím, že mám spoustu all skills, že já mám plus 7 all skills a budu to navyšovat potom těma předmětama, tak já budu mít vlastně další dvě mastery a díky tomu budu mít další, já nevím, třeba tady mana recovery je plus 100%, tak řekněme, kdyby to bylo plus 70, tak budu mít plus 70 tady, plus 70 tady, to bude dalších 140% mana recovery rate. Takže mi ta mana potom nebude dělat problémy už vůbec. Já když hodně spamuju ten Blizzard, tak je to někdy trochu znát, no. Protože přece jen ten Blizzard stojí 40 many, za chvilku 50 a to bude znát, no. Ale jsem docela spokojený s tím, teda, jak funguje ten náš žoldák. Drží se relativně vzadu, nechodí úplně dopředu. Nevšiml jsem si toho, že by se opravdu dostával do nějakých potíží, že by třeba vůbec nepřežil, nebo že by ho vysloveně zabili a to má tisíc životů jenom. Takže skutečně je znát, že se nehrne do toho útoku, aby zbytečně umřel. Tím, že dává ten Mass Enchant, tak právě pomáhá těm, aby mi nebyl vepředu. Myslím, že fajn. Ten Mana Storm je znát, že mi občas vyskočí mana hodně vejš. Což není úplně špatný. A Cold Crippler je pro mě dost důležitý, že ho nemusím používat já sám. Takže snižuje vlastně rezistence a imunity těch ostatních nepřátel okolo. Což je taky fajn. No, takže celkově bych řekl, že za mě zatím spokojenost, ale říkám, je to jenom na Nightmare, takže tím Nightmarem byste asi měli proběhnout relativně easy, jak nůž máslem, stejně tak jako já. A ta pořádná legrace potom začne skutečně až na Hell, kde teda nevím, jestli bude úplně vzhledem k tomu levelu chytrý začínat na Player's Aid, ale určitě to potom zkusím. Takže uvidíme do budoucna. To je pro dnešek vše, přátelé, takže mi nezbývá nic jiného, než se s váma dneska rozloučit, poděkovat, samozřejmě ještě jednou díky za Heart of the Oak. Vůbec mě to netrklo, takže ještě jednou děkuju, Alex. Myslím, že byla ta přezdívka.
Takže díky, díky a pokud máte nějaké další připomínky, tipy, rady, přání, pište do komentářů, jako vždycky. Já se tam s váma moc rád potkám v nějaký konstruktivní diskuzi, která pomáhá nejenom mně někde mi připomenout věci, které jsem zapomněl, ale pomáhá samozřejmě i vám, pokud hrajete Remodit nebo v některých věcech i samozřejmě směrem k vanilla verzi. Takže ještě jednou díky, budu se na vás těšit zase za pár dnů, do té doby se mějte krásně, nezapomeňte říct někomu, že ho máte rádi a zase se uvidíme. Tak ahoj.